Můžeme se podívat tady na tu věc. Rozhodopádně. Tak to je kufr. No, to jsem si všiml, no. A jezdit se na tom nesmí asi, že jo? Jezdit se na tom nesmí, u nás ne, ale v Mexiku určitě jo. Tam se jich vejde hodně. Tam jezdí zahradníci. Takhle se odevře kufr. Tohle to je můj zlepšovák, na to Američan nepřišel, že když potřebuji vytáhnout věci z kufru, tak tam nedošáhnu, že jo? Jasně. Takže mám starý váleček, teleskopickou tyč a došáhnu pro všechno. Už v tom mám i cit, že se dokážu i podrbat tady tím.